Dobrý večer, dámy a pánové. To, co vidíte, je sice záběr jakoby na Sixtinskou kapli, ale věřte, že jste společně s námi v divadle Viola. A to, co vidíte, nám to vlastně zůstalo z poslední, vlastně dosud neuvedené premiéry, ale zkoušky se uzavřely. A ta premiéra zřejmě tedy čeká na diváky v lepším případě a na vás v červnu tohoto roku, v tom horším případě hned v září. Budeme se těšit. Ale protože nám a doufám, že i vám je líto, že ve Viole teď nemáme publikum a doufám, že ho máme v případě vašem doma v uvozovkách televizních obrazovek při pohledu na počítač nebo na Facebook, tak chceme nabídnout alespoň jednou za čas pěkné večery s lidmi, kteří mají k Viole a k divadlu vřelý vztah. Těmi dnešními hosty pro ten první streamovací večer jsou pánové Jan Kačer, dobrý večer. Dobrý večer. A Jan Podměšil, dobrý večer. Tak, pánové, na úvod jenom otázka k dnešní situaci. Jak se vlastně změnil váš život? Jak teď žijete po ránu? Zůstalo to stejné cvičení? Po ránu cvičení a potom denní program se nějak změnil? Já jsem celý život po ránu necvičil a setrvávám jsem dodnes. A dodneska si říkám, že je to chyba, že bych to měl dělat, ale zase se bojím, abych to tělo neunavil příliš. Ale v podstatě tohle na mě moc velký vliv nemá. Já jsem takový samotář, který má rád lidi, a takže já vlastně jsem v tom svým prostředí se svou ženou a se lidma, který tam tu a tam nakouknou. O vaší ženě budeme mluvit jako o divizně, kdyby to zaznělo tak, abychom nevysvětlovali. Nina Divíšková, divizna. Jo, no takže na mém životě se měnila akorát to, že to, co jsem dřív jako nemusel, teďka musím. To znamená, musím být doma. A to je proti mně. Jinak mám spoustu knížek, píšu si takový zvláštní eseje, trošku sám pro sebe o lidech, který jsem měl rád a se kterýma jsem se sešel, a kreslím svý vnučce do památníku obrázky. No. A Honza Podměšil? Pro mě je to tak trošku neběžný, protože jsem zvyklý být v podstatě docela v zápřahu a od rána většinou mám nějaké povinnosti. Žena má radost, že máš víc času na rodinu. No, to si užíváme, ano. To je, myslím to velmi upřímně, protože je to krásný, že najednou jsme doma a trávíme v celé kompletní rodině ten čas, mimo nějaký okamžik, kdy musíme dojít na nákup nebo se třeba tady sejít, ale je to příležitost i dohnat některé resty, které jsem ještě měl něco dohledat, uspořádat a podobně, anebo i připravit. Teďka je možný, že dopadne i natáčení jakoby audio, třeba nahrávky, na kterou předtím jsme neměli čas, nemohli jsme se domluvit a teď najednou ten čas se vlastně nabídl. Ale v každém případě mě dělá radost, že je hezky, že jsem s dětmi, s celou rodinou, že vlastně najednou má člověk možnost se i sklidnit, pozastavit. Ale měl by si vzít roušku i tady, ne? Myslíš, že no jo. No tak Jan Kačer zvolil takový kompromisní řešení divadelníka. Já jsem jí měl taky na začátku. Já už se hlídám, že potom, jako aby si nepoprskal, tak si tak jako dobře, samozřejmě to chci respektovat všechno a myslím, že to je dobře, když to vlastně víceméně všichni takhle přijímáme, protože věřím tomu, že nastane co nejdřív čas, kdy se tato situace zklidní, zlepší. Tak já jsem si připravil jedno překvapení, které jsem hlavně neřekl a neukázal Janu Kačerovi. Tak nejprve takhle pro diváky. Tak, to jsou 2-3 vteřinky a teďka ukážu fotografii Janu Kačerovi. A téma je jasné, vy a Viola, protože tohle je fotka z kterých let? 80. leta? To já to nevím. Podle stylu oblečení. Je tam nějaký fešák, který někoho připomíná. Ne. A to je téma Dostojevský, nebo ne? To nevím. Ne. To nevím. Vy jste chodil do Violy nejdřív jako divák, a nebo dřív jako herec? Co bylo dřív, divák nebo herec ve Violy? Já jsem poměrně hodně dlouho byl jako violista takzvaný. Já jsem tady dělal prvně životopis Karla IV. Někdy v roce 71. A to bylo docela ještě v začátcích. Předtím jsem samozřejmě do Violy chodil, ale musím říct, že jsem měl hrozně velkou trému. Taky ten text toho Karla IV. Byl krásný.
a náročné, protože já jsem podvědomě chtěl být tím Karlem IV., jako, protože ten text sám o sobě, že by vynikal nějakou dramatičností, ale měl takovou velebnou úroveň a skutečně to bylo jako kázání. A já, když jsme to jednou hráli v Ostravě, tak to zakázali. Takže Karel IV. V Ostravě byl zakázaný, protože byl protistátní najednou. Protože nabádal ke slušnosti a takovýhle věcem. Že? A já jsem měl violu hrozně rád a musím říct, že dokonce jsem si tady vydělával. Oni nám dávali 100 korun za představení a já jsem tehdy měl asi 1100 měsíčně. Čili když jsem měl dvě violy, tak to už jsem měl na 4 párky. Že? No, ale tady bylo vždycky krásné to, že tady vždycky byli lidi blízko, přišli a poslouchali. A nevadilo vám to? Někdo třeba to nemá rád, že naopak chce vidět tu černou díru v Národním divadle? Ne. Já jsem se na ty lidi moc nedíval, ale ta energie, která tady byla, to je vždycky cítit. A pak jsme zase tady s lidma, na který asi budeme vzpomínat. Na mě na Mirka Macháčka, na Evalda Šorma, na Petra Zkoumala. Nakonec jsme tady pak byli vlastně strašně rádi. Evald Šorm. A dělali jsme tady různé pak i pokusy jako jevištní. Aby to nebyla nuda, tak jsme jednou jsme stáli dole, jednou v prostředku, jednou tady byl na piano Zkoumal, jednou jsme zpívali. A musím říct, že to bylo vždycky zajímavé, vždycky to mělo 3, 4, 5 repríz. A takový pořady jako téma Dostojevský, opravdu skvělý, zajímavý bylo. Já nechci říct, že bych byl mazaný, ale tam byl taky vnitřní trošku svár, protože Evald Šon byl pro mě báječný režisér a kamera. Macháček skvělý režisér, a se kterým já jsem měl takový vztah, jako, jak říkají Němci, hase líbe. Taková nenávistná láska. On mě někdy nenáviděl a zápětí mě miloval. Nicméně byl také režisér. Já jsem byl také režisér a teďka jsme se rozhodli, že budeme dělat Dostojevský. A do toho Šorm, že jo? A jak to teda udělat? Tak jsem říkal tak, Evalde, prosím tě, ty bys to napsal. Jo. Mirku, ty bys to zrežíroval. Jo. A já bych teda hrál ty velké role. Jo. Tak jsme se takhle rozdělili a byl klid. Jo. Dát to jako... No, že každý to. A Mirek samozřejmě byl z Národního divadla, že tam ten nás tady prostě neumíš text, okamžitě ven, jo, to. Bylo to být moc krásné. Já než budu navážu jenom na tu energii, můžu... Ano, hned, Honziku, jenom než navážeš, tak připomenu, zapomněl jsem na začátek, pokud chcete v průběhu našeho vysílání psát otázky, tak můžete na chat Facebooku anebo na mail info@divadloviola.cz. Co, Honzi? Ne, že jsem teďka s napětím poslouchal tvoje vyprávění krásný a uvědomil jsem se, že skutečně ta blízkost diváka a ta energie, která tady je při představení, je výjimečná, fascinující. A vzpomněl jsem si právě na i spolupráci třeba s hudebníky, s muzikanty, že když jsem tu měl tu čest dělat Václava Hraběte a jeho poezii, tak u klavíru seděl pan Karel Růžička, vynikající jazzový pianista, a na saxofon hrál jeho syn, Karel Růžička mladší, taky báječný muzikant. A v podstatě, jak je to ten volný verš, ten Václav Hravě, takový ten konec 60. let, tak skutečně tady najednou se to rozžilo a ta energie byla tak hmatatelná, že jsme nechtěli ani končit. Že to představení jsme si moc užívali, věřím, že i diváci. A vy oba patříte k hercům, kterým nevadí, když jako sklenička nebo zakašlání nebo nedej bože rozlité víno. Jsou herci, kteří říkají, proto já tu violu nemůžu, protože já bych prostě to nedal ve chvíli, kdyby tam tohle to začalo. Jo? Dokonce mně se to někdy i líbilo. Já jsem tady měl tak jeden takový pořad, ani jedno kde, a na určitém místě, kde to bylo nejvíc těžké, se mi zdálo, že někdo spí. A teď jsem strašně znervoznil, protože jsem tak jako mrkal co mám dělat? A teď čteš? Mám zrychlit. Nebo zliličtit. Nebo dělat pauzu. To bylo na stejném místě, do dneška to nevím, ale intenzivně jsem to vnímal a jednou jsem měl naopak pocit, jak jsem krásně něco čet, nějakou starou poezii, nějaký Karlu Velikým a stroložitý vrýmy a jdu domů celý spocený a šťastný a tamhle v průchodu šli dva mladí lidi, nebo, člověk,
Ten to tak blbě čet, to bylo hrozný. Mně kleslo srdce do kalhot, protože když jsem čekal nějakou odměnu, protože někdy se stane, že se člověk netrefil, ale tady v ty Violeto ta odpověď vlastně na ten náš výkon byla na blízku, že jo? Mě to taky ohromně jakoby baví a těší, když ta komunikace, takováhle interakce probíhá mezi publikem a tím jevištěm a z jeviště jde ta energie dolů, divák ji přijímá. My to poznáme na jevišti, protože najednou z toho, že třeba sedí takhle, tak postupně ho to zajímá, přibližuje se a jak jsi zmínil, že někdo najednou se ti zdálo, že se baví unavený, usíná, nebo tak, tak jsem si vzpomněl na podobnou situaci, kdy jsem ale to nakonec vyřešil, protože jsem jako vnímal to publikum, že jsem s ním komunikoval i jako s tím protihráčem nebo spoluhráčem a najednou vidím nějakého pána, že teda je trošku znavený a zavírají se mu oči. Tak jsem mluvil a najednou jsem udělal takhle pauzu, ale přetak jsem tu pauzu o pár vteřinek, než kdyby člověk jako chtěl jenom, aby ho napadla další myšlenka. A najednou ten se zbudil a já jsem se mu přímo díval do očí. To jsi byl ty, jako jo. Takže od toho okamžiku už ani náhodou. A projel se ohromně, jako že? Já mám pocit, že to vyprávěl Honza Přeučil, že jednou vlastně už v dobách, kdy teda v Národním divadle nedostával role, jaké si zasloužil, tak hostoval Ladislav Pešek v Divadle Na Zábradlí. A při zkouškách to všechno bylo v pohodě a když došlo na premiéru, tak on měl první výstup. A tam se teda to ticho dalo počítat opravdu jako skoro na minuty, jak to běží, samozřejmě to byly pár vteřin. A všichni potom říkali mistrovi v šatně, mistře, co to bylo, nějak jako indispozice, nebo prostě zapomněl jste text? A on říká, ne, já jsem po letech v Národním viděl lidi. Jo? Protože jak v tom vlastně, v tom Národním vidí tu černou díru, tak na tom Zábradlí na těch zkouškách nikdo nebyl, že jo? Ale pak přišli lidi na premiéru a on najednou vystoupil a místo té černé díry tam byly ty malé hlavičky, jak říkal Verich, že vlastně chce vidět ty rozesmátý hlavičky. Vy jste se ptal, my jsme v jednom etapě svý existence najednou pozvali do toho malinkého divadelka v Černohráku Hegera, kterého já jsem si strašně vážil. To nějakého Čechova jste dělali, Lesního ducha, ne? No, to je tam. A ještě jsme pozvali slavnou herečku, kterou já jsem i nadbíhal, paní Šejbalovou. Chodil jsem za ní s kytkou v růži, aby jako s náma hrála. A ona se nakonec uvolila a dokonce tam občas i přišla, sedla si, vždycky koukala, viděla ty úplně neznámý herce, no. A hrála tak jako hospodyni. A protože tam nebyla opona, že jo, tak na začátku museli jít, tam se zaslo, oni ji tam dovezli a takhle ona si sedla na kraj, sedla a z pravého portálu, jinak to nešlo, vstoupil Landák s tím frňákem, ani promluvil, ona se takhle na něj podívala s takovým tím obrovskou převahou toho noblesního herectví a řekla mu, jak ti je, chlapče? Protože o něm věděla, že jako je pořád opilej. A on řekl, špatně, matko. A na to byl potlesk, protože lidi v té souvislosti věděli. A ona udivená, skončila premiéra, já za ní utíkal, strašně jsem mi děkoval. A ona mi řekla, poslyšte, mladej, já nemám ráda reprízy. Já už nepřijdu. Prosím, já miluju premiéry, ale reprízy já nemám ráda. Ale Mařenka Vášová, ta miluje reprízy a ona mi to tak závidí, ona vám to zahraje. A už nikdy nepřišla. Fakt? Čestné slovo. A já jsem se to svěřoval, jsem to taky Hegerovi, který byl, to byl noblesní chlap, ne? A v Národním divadle jsme dělali, jak tady kolega říkal, Lesního ducha. A on tam dělal doktora, protože on z toho potom ten Čechov jako velmi, velmi čerpal v těch dalších hrách, ale ten Lesní duch byl jako takový prazáplat. Jo. A on tam hrál doktora, který je gynekolog a má velikánský monolog, že ho měli ženy rády, protože on se k ženám vždycky choval noblesně. Dlouhej takový monolog, velmi krásný. A byla premiéra, on to čet a aplaus strašný. A po premiéře jdu za ním tak jako
sám se mu to, že on nadhodil, aby mě pochválil. Pěkný byl. Trochu dlouhý. Repríza zas, potlesk. Já za ním šel a říkal, zítra se na to podívejte, uvidíte to naposled. Jak myslím, dlouhé. No, tak byla třetí, druhá repríza, já koukám, on to celý zase krásně řekl. Byl aplaus, strašný. Já jdu na další reprízu a on řekl první větu, lup a poslední. A už to nikdy nehrál. A nebyla síla? Protože on měl v sobě ten metr herecký, navzdory tomu, že jako každý herec byl ješitný a chtěl by, měl úspěch, ale... Nezajímavý. Já jenom připomenu, pokud nás sledujete a líbí se vám to, co děláme, tak tady je i adresa, kde můžete nějakým způsobem si koupit, jak my říkáme, virtuální vstupenku do violidonio.cz/viola. A protože jste už přes den psali vaše otázky, tak já jsem si některé z nich obsal z mailu. Tady první pro Jana Kačera. Kdy budete zase režírovat Honzu Podměšila? To už nebudu. A já jsem Honzu Podměšila nikdy nerežíroval. Honza Podměšil byl herec, který se režíroval sám. Fakt? Ne, jako u každej herců, který mají skutečně talent, protože nehrajou, nesou tam svůj život. Šlo jenom o to zorganizovat mu ten prostor, aby on se mohl uplatnit. Tohle se říkalo o mladém Jaromíru Hanzlíkovi. Mělo to něco, mělo to srovnání nebo ne? To bych teďka neplet, protože vy jste zase o Falešku mladší, jo? Ale předchůdce Honzíka byl Puchold, který byl takový. Prostě to byl zázračný člověk, který měl od Pána Boha talent, který prostě bylo nutné někam zařadit, aby on měl ten prostor. A Honza taky. A Honza ještě navíc měl tu výhodu, že byl hrozně hezký a byl tělesně absolutně připravený, takže byl to atlet, skočil salto dopředu, salto dozadu, ale nešlo o to, aby dělal tady trlíkoviny, ale že to tělo prostě hrálo samo. A čili já jsem, Honza byl okouzlený, on to dobře ví, a pro mě to, co se vlastně stalo, pro mě byla velká tragédie, nejen jeho, ale i moje, protože já jsem měl pro ně přichystaný Romea, Topolovy hry, všechny, kde jsou ty mladí. To všechno, ne že by on si to vnucoval, ale se mu to, on byl vlastně takový v té době idol ty generace. Jak ty si vzpomínáš, Honziku, na setkání s Janem Kačerem? To bylo ve filmu nebo na divadle? Já jsem teď zaskočený a trochu v rozpacích, ale moc děkuju dojatý za tvá slova, ano, Honzo. Protože zároveň jsem chtěl v tu chvíli dodat, a v zápětí se vrátím k té otázce, že nezapomenu, potkali jsme se u filmu hned v zápětí v divadle na Vinohradech při zkoušení představení Záviš Falkensteina. Já jsem tam měl možnost hrát mladýho Václava II. Ale chci zmínit to, že Honza nabízel plnými dlaněmi z celého srdce, z celé své osobnosti inspiraci. A tak neuvěřitelně člověka osvobozoval tím, že říkal, buď v klidu, to je přirozený, vzpomeň si na takovouhle situaci, nebo si to představ jako něco úplně obyčejného. A nedaří se mi to možná úplně přesně vyjádřit, ale ta bezbřehost té svobody tvůrčí v tu chvíli, že to vlastně člověk může udělat skutečně, jak on to cítí v tu chvíli, pokud to nějakým způsobem zapadá do kontextu toho příběhu nebo ty hry, tak najednou, že ta svoboda tady existuje a že je skutečná, že je hmatatelná. A tohle, jak si tím mě Honza takovým způsobem asi otevřel a vlastně jakoby vynes oblak v tom smyslu, že jsem najednou cítil, po tomhle toužím, to celý život chci dělat. A bylo to tak? Bylo to tak, nebo vy jste od začátku věděl, jak to chcete, jenom jste tomu Honzíkovi nechával tu cestičku, ať si na to přijde sám? No, tak vy to přece taky víte a my teďka budeme trošku dělat, že to jako nevíme, ale já samozřejmě jsem měl představu a musím říct, že jsem byl zrovna v případě tohle Záviš je docela hodně připravený, protože hru nikdo nehrál, platila za špatnou hru, tak já už jsem tu hru prostě trošku, ne, že bych ji upravoval, ale tak jako jsem se jim zabýval. A měl jsem takovou zvláštní představu,
Já jsem v jižních Čechách, odkud Honza pochází, kousek, tam jsou, je tam série 16 rybníků. A na tom, na těch březích rostou duby. A jeden ten 300-letý dub vošlehaný, a já jsem tam chodil vždycky na holuby a tam jsem si vždycky došel k tomu dubu, tam jsem si sedl a obdivoval jsem ten dub a říkal jsem tomu scénografovi Schindlerovi, já v tom Falkensteinovi chci ten starý dub na jeviště. A on říkal, no ale prostě se to, tak to nějak zařiď, já chci tenhle ten dub a tohle to. Byl jsem úplně pominutý, protože to je ta historie, přesně ten dub se tam vysadil, když ten záviš byl a k tomu já mám malou jabluňku, která je, a to bude jako protipol, to bude takový, jako ta vznikající svoboda. No to bylo celkem snadný, jabluňka volá, to se tam. A on pak na to přišel tam, nakreslil si ten dub, a jevišně udělal takový dvě kulisy, který prořezal a ten dub se prostě tak, no, no to. Čili já jsem tu představu měl a do toho samozřejmě jsem přesně viděl takový ty rutinéry toho Vinohradského divadla, báječní herce, ale už spokojený, jo, už věděli co, jako tohle to, že? A teď do toho přijde úplný tele, mladý, který oni neznají, který bude mít ten nějakou světlou košiličku a ten jim vše jako natrné zadek. Jo? To jsem věděl, jako, že teda to chci docílit. Jako. Ale jak to potom bude? A když se to potom realizovalo, opravdu to vypadalo, tak já jsem se to koukal, jako, že to vidím prvně, že, to, že s tím nemám nic společného. A pak se ještě stalo to, že do poslední chvíle mě tam něco chybělo, pořád to bylo, byla taková pohádka nějaká a najednou vydal Petr Zkoumal takový ten svůj, a tam byl to svatý Václav. Chorál. Svatý Václavský. Shodou okolností to nebylo o Havlovi, ale byl svatý Václav, ale... Neopouštěj nás. Neopouštěj a děla stříle jednou do roka tam měla tohle. A ten Mika vůbec netušil, co se děje, protože já tam na poslední chvíli picnul tenhle chorál, když tam on zašel a se ozval ten chorál. Já jsem tam seděl, říkal jsem, Ježišmarja Josef, to je tak krásný, já s tím vůbec nic nemám. Ale já to nikdy nezapomenu, protože to se rozeznilo v okamžiku, kdy ten mladý Václav II. Byl vlastně teda korunován a v tu chvíli zezadu, tam je hluboký jeviště na Vinohradech, obrovský, tak vlastně najednou vyrazil jsem přímo až k té jabluňce, která zase byla úplně těsně na konci jeviště u diváků. A celou tu dobu zněl celým divadlem teda ten svatováclavský chorál. Lidi to zpívali sebou. A na konci té cesty, těch 30 metrů nebo kolik to bylo, jsem ještě na té malé jabluňce otevřel klícku a osvobodil ptáčka tam uvězněnýho. Takže to byla taková síla, že se mi vždycky hrnuli slzy do očí a myslím si, že celý to publikum, těch 800-900 lidí, to zažívalo stejně tak. A pro tebe to byla po škole první zkušenost s velkým jevištěm hnedka Vinohrady? To nebylo úplně po škole, jsem ještě chodil jsem, že do třetího ročníku a na takhle velké scéně to samozřejmě byla jako moje první zkušenost a první inscenace. A nádherná, úžasná, protože Falkensteina hrál Viktor Preiss, v tu chvíli i můj pedagog zase ve škole na Damu. Kunhutu hrála v alternaci Jiřina Jirásková a Dana Kolářová, báječný, úžasný ženy. A pro mě to byl zážitek na celý život, protože najednou jsem s nima byl na jevišti, v šatně, řešili jsme tam ty situace a například v okamžiku, kdy Kunhuta zemřela, tak jsem potom jako ten malý Václav jí vzal do náruče a odnes vlastně z jeviště. Takže si asi umíme všichni představit, jak jsem z toho byl rozechvělej, ale zároveň jsem měl dost cíly na to, abych to zvládnul. A největší odměnou potom bylo, když jak paní Řinka, tak Dana mi potom říkali, že se jako nebáli, že věděli, že ji unesu dobře. No, protože já jsem měl růzu, aby jsme to zvládli dohromady, ale bylo to na mě. Takže to byla velká odměna. A představení jsem měl strašně rád. A potom jsme vlastně zkoušeli i další představení Hlasy ptáků. A ještě předtím, jak jsi se ptal, abych to jakoby upřesnil. Vlastně se nic nestalo. Jsem měl, ano, ale těsně předtím jsem ještě měl možnost, a to mi nabídnul Ivan Raimond právě v divadle na Zábradlí, kde jsem hrál v inscenaci Caligula. Já tady třeba je zvláštní, když si něco vymyslíš, já nevím, třeba s tím ptáčkem, když to sedíš doma
tak je to v podstatě takový, no, tak je to takový poetický obraz. Ale když pak se to najednou spojí a oni hrajou všichni a teď najednou ten začne to mít vlastní život, tak třeba ten zdánlivě banální obraz, když pak ten osvobozený Václav, který najednou lidi ho milujou, protože vznikne skutečně antipatie k těm starým lidem, který ho tam obtěžujou. A teď vidějí lidi v košiličce úplně nevinného člověka. Já vím, že si to můžeš vymyslet, ale když je to realizované a on jde ke stromečku, kde jsou malý jablíčka žlutý a u toho tam visí, jako vlastně zdálo by se, nevěděli, kam dát tu klec, tak to pověsili na ten stromeček v podstatě. A on tam k tomu jde a najednou to začíná mít strašný symbolický význam, který si nemohl vymyslet, který vznikne jenom na tom jevišti a když se o něm potom povídá, tak v podstatě, no, co to prosím tě, tak pustil, uměli ho ptáčka, to je blbej obraz. Že? Ale v souvislosti s hymnou obrovskou, a, ano, ano. No, bylo to pěkný. No. S tím chorým. Já tady ukážu ještě jednu důležitou fotografii, když pan režisér Kačer mluví o velkých obrazech a zeptám se na to, co vlastně ke jménu Dany Medřické Národnímu divadlu naproti s vámi patří. Jak vlastně došlo k tomu obrazu, a to jsem se vás vlastně nikdy neptal, jestli to finále té Matky Kuráž, jestli byla náhoda, nebo to bylo tak připravené, to, co se tam tehdy stalo. To, že vlastně ten vůz jakoby povolil a ta Dana ho zachytila. Tak musím říct, že to jsem měl od prvního okamžiku na mysli. Jo. Dokonce to se někdy stává. Já jsem za svůj život zrežíroval nebo zrežíroval 220 inscenací. Možná, že z toho tak 5-6 stojí za zaznamenání. A jedna z nich byla Matka Kuráž z důvodu zvláštních, protože to vzniklo v době, kdy to vypadalo, že Kennedy s tím Chruščovem, že bude válka. A my jsme byli hrozně mladí a já jsem měl první dvě děti a najednou se to mě to dotklo tak strašně osobně. A já jsem do té doby Brechta vlastně neznal, nebo znal jsem ho tak jako povrchně a spíš jako... A najednou jsem teda v tenhle ten moment přečet tu Kuráž a napadlo mě to, že je to o ty válce a od začátku jsem potom šel, že si chci představit, že ona jede s tím vozem a ten vůz je bude vokovaný. A že, aby to vyšlo, takže musí najet na něco vokovanýho. Jo, to do... A věděl jsem, že když to bude na podlaze, že to nic neudělá. A od začátku vlastně i se Svobodou jsme vymýšleli, jak to udělat a z tyhle ty malý myšlenky vznikla obrovská scéna pak. A na první nebo druhý zkoušce, protože já jsem je ty herce musel přesvědčit, že to budou hrát. Například jediné, co mě mrzelo, že pan Hrušinský, který v tom měl hrát, se bál, že je to komunistická hra a odmít mi to. Hrál to potom Růžek a oni to v podstatě všichni pokládali za takovou úlitbu Bohu, jo? Že je to od Brechta. Já jsem dvě zkoušky jim vykládal, o čem to je a, to, a oni všichni tak, no. A od prvního okamžika jsem Dano říkal, a vy potom vyjedete, ta scéna se tak jako nahne a vy potom budete, a kdybyste byla tak hodná, měla ještě tu Kuráž, pak to puste a ono to pojede a vy to na poslední chvíli zaražte. Nevím, proč se mi tohle zdálo, že ještě ten závěrečný šok pro ty lidi je nutný. Pak jsme dva měsíce měli tisíce jiných starostí. Pak přivezli vůz, který byl úplně jiný. Na poslední chvíli se nedá rozebrat. Pak naopak tam vtrhli statisty. Statisti a rozebrali to tak, že ona to nemohla složit. Jo. No prostě to. Nicméně ona byla tak geniální, že ty tisíce připomínek, které měla, zpívala do toho. A já už jsem pak to opustil, tyhle detaily, jenom aby se to jo. A šel jsem na premiéru, ještě složitý. Já nevím, jestli vám to vůbec mám říct. Představte si, že ta scéna měla dvě, tohle to bylo železný a tohle bylo stříbrný. A když to bylo takhle u diváka, tak to bylo jako bohatý a takhle to bylo zlý. A abych já těm technikářům ušetřil práci, tak oni to stříbro tam na zkoušky nedávali. Ale na premiéře, já jdu na premiéru, koukám na jeviště a oni to tam nedali. Bylo za 10 minut 7, v době nejkrutějšího komunismu. Já samozřejmě úplně tohle.
jsem šel na jeviště, zavolal jsem jeviště a myslel, že to představně nepustím. Prosím vás, se s ním budeme. A oni si mysleli, že já jsem člen jakoby partaje a oni, že vlastně jsou proti partaji. Já jsem říkal, vy mě tohleto uděláte. A přišel tam ředitel Národního divadla. A už bylo narvaný divadlo, bylo za 5:07. A já jsem říkal, já to představeně nepustím tomu Kočímu. No dovolte, to není vaše divadlo, to je moje divadlo. A dobře, ale já tady si takhle stoupnu, a půjde ta opona nahoru a tady budu stát a budu říkat. A ten nejvyšší mistr takhle otočil a říkal, tak kvůli vám to uděláme, na vás by jsme se vysedali, řekli tomu. A 25 minut za zaženým železným představovali se, představ si tu atmosféru. Já sedím v 7. řadě úplně zcela. A pak to celé šlo, bylo to, to jedno, nechci to chválit, ale mělo to tady fantastické. To. A nakonec po těch útrapách ta metrická jela, najednou si vzpomněla na tuhletu poznámku a přesně to udělala. Vyjela tím vozem, pustila ten vůser rozjíždě, představ si, do diváku jel a ona ho zastavila. Já jsem si řekl, tohle je geniální herec. Jo, že všecko hrála, to jako patřilo k věci, k profesi, ale že ona si ještě navíc, ona měla nemocné ruce, ona nemohla například mít nádobí. Ona měla jí otekle, a tam byla scéna, jak ona škube husu a měla šílené bolesti. Čili ona i rukodělně byla hrozně, jako jí to bolelo a tohle udělala. Víš, no já jsem před ní prostě se kořil, prostě. Ale samozřejmě to skončilo a pak lidi ji chtěli na tom voze vozit, nějaký studenti tam potom. Tak Marušku Cíglerovou. No, prostě. A to už jsem věděl, že to je můj parádní funos. Tady se někdo ptá, zavzpomínejte na vaši audienci v Americe, ptá se Honzi Potněšila. Četl jsem o tom nějaký článek nebo reportáž v Reflexu. Honza z Českých Budějovic. Mm-hmm. Tak to se s vámi rád podělím o nádherný zážitek. Na podzim před půl rokem v říjnu loňského roku teda se to uskutečnilo, že jsme měli takovou misi do Spojených států právě díky tomu, že se tam v Českém centru v New Yorku vlastně připomínal rok svobody. Ty Spojené státy na to jsou tak jako nastavený a on, pan Miroslav Konvalina, který tam teďka je šéfem toho Českého centra, tak to zorganizoval společně ještě posléze s ambasádou ve Washingtonu. Tam zase paní Šárka von Roy Vamberová nám provázela a pomáhala. A ještě v Chicagu, kde paní Klára, paní Ivana a taky pan... Hodně jich tam bylo. Ano, nebudu všechny vyjmenovat. Ale v každém případě šlo o to, že v rámci toho 30. výročí od sametové revoluce celoročně tam zvali hosty teda z České republiky. A... Promiň Honzo, já myslím, že máme další otázky, tak můžeme ukázat přítomnost naší kolegyně. Ne, to nejsou otázky. Ne. Jedna otázka. Ale paní kolegyně to sluší. No tak jasně, tak můžeme ukázat, povídej. Můžeme zatím přijít a otázky přinést. V každém případě to bylo byla nádherná mise. V jednom okamžiku, děkujeme, v jednom okamžiku... Co se tam hráli, Jeničku? Audienci. Audienci Václava Havla. No, a byli jsme... To je dobré říct. Jo, ano. Jeli jsme tam s audiencí Václava Havla. Nejdřív to bylo komplikovaný, protože vlastně audienci jsme kdysi premiérovali tady s Tomášem Kargerem, s kolegou, a režíroval to Jakub Špalek. Posléze jsme to hráli teď a v poslední době právě s Jakubem Špalkem, ale nakonec kvůli nějakým komplikacím se to uskutečnilo tak, že jsme společně s Tomášem Kargerem a ještě mojí ženou Radkou, která nám pouštěla vlastně titulky v angličtině k tomu představení, tak jsme vyrazili a byli jsme tam 6 dní a zahráli jsme to ve Washingtonu, ve všech divadlech, přibližně pro třeba velkých prostorách pro 200-300 lidí. To bylo narváno a zahráli jsme to ve Washingtonu, potom v New Yorku a posléze v Chicagu. A měli jsme velikou radost, protože to dopadlo výborně. Ještě jsme nabídli okamžitě potom živou besedu tlumočenou na hodinu a čtvrt. A
Diváci zůstali, nikdo neodešel, to bylo tak půl na půl, to publikum česky rozumějící nebo rodilých Američanů a hostů. A měli jsme z toho krásný pocit, hlavně z toho, jak nás přijali a jak je tam postava a fenomén pana Václava Havla v Americe, jak si ceněný, jak je tam znám, že kde je Česká republika, tušej, že v Evropě, je možná v Praze, bylo docela hezky, tam někdo byl na vejletě, ale o Václavu Havlovi vědí všechno. Kdy tam byl, jaký měl projevy, kde všude vystoupil a ptali se na ně, jestli jsme společně se potkali, jestli viděl tu inscenaci a podobně. A bylo to okouzlující, protože mně přišlo, jako kdyby jsme byli doma. Nebo respektive díky Václavu Havlovi jsme tam mohli být jako doma. Vy asi přes všechny adaptace audience Václava Havla budete mít vždycky před očima Landiáka, ne? Jako vašeho kamaráda. Taky přírodní talent. Úplně to, on byl z Teplic, tak by člověk by řekl, že to byl nějaký jako lázeňský pramen, který tam vytrysk. Hlavně, my jsme se s ním seznámili zvláštním způsobem. Nedaleko tady, možná proti Vihole, jsme šli s Jaroslavem Ostrým, což byl ředitel vznikajícího divadla. Proti nám šel neobyčejně špatně oblečený člověk, takový jako a jakoby v pseudoamerický bundě, rozervaný s těmi frňákem. Vrnul se k nám a řekl, pánové, já chci jít k vám do divadla. Já jsem teďka byl u Grossmana a ten řekl, že oni dělají ideje a že vy děláte lidi, já jsem přes lidi. A se na něj koukali, jako v životě jsme ho o něm neslyšeli a Jarda Vostrý říkal, no posíšte a mohli bychom vás někde vidět. Já jsem v Teplicích v operetě a já vám to předvedu. Pan kapitán jde napřed sám a velké boty, já je znám a ty boty, dupity, dupity. A tady tancoval před tou violou. A my jsme na sebe samozřejmě koukli a řekli jsme, tohle musíme my. To bylo něco neuvěř. Pan kapitán jde napřed sám, okay, ty, já je znám. No a takhle začal. Jo. A musím říct, že to byl tak velký talent a zvláštní kluk, který samozřejmě si to možná i sám trochu pokazil, že furt řval a to, ale byl neobyčejně lirický, měl velikánský talent literární. A byl to největší kamarád Havlu, kterého jsem vůbec si dovedl představit. A oni, když v dva chodili, tak to skutečně bylo jak u Shakespeara, to byl ten Jindřich Král a Falstaff. A přesně se stalo to, že Jindřich se stal králem a Falstaff a Holt musel zahubit. A Falstaff to neunesel. Ale s nima ty debaty, a když už ten Landiáčký auto, ten skromný Václav, takový tam chodili, tak to bylo hezký. Pan kapitán šel napřed sám, no. Já musím vyřídit pozdravy od Hanky Veselé. Moc držíme Viole palce z Hořovic. Děkujeme. Děkujeme. Radomír Voznica, zdravíme do Violy ze Sokolova. Pan Čechák se ptá, jak se daří vaší paní, respektive jestli vám dává Ringo Čech ještě vstupenku do Edenu a jdete se podívat na Slávii. Nevím, kde to slyšel. Já dávám vstupenku Čechovi. Když jste připomněl toho Shakespeara, Honzíku, to je, když vlastně se stal ten úraz a pak si začal dělat znova divadlo, tak vlastně ty první role, určitě ty první dvě, byly hodně jako braný na to, že seš vlastně na vozíku, ale potom přišel asi jako třetí nebo čtvrtá role byl ten Richard a to už je prostě velká dramatická role. Když ti to Jakub Špalek nabídl, jako věděl jsi, jak to uděláte, že do toho půjdete, jak to bude vypadat, jak se vlastně bude hrát Richard třetí s nějakým fyzickým handicapem? Je to výborná otázka, děkuji za ní, ale vlastně ta cesta byla ze začátku právě to, co je to nejzajímavější, je v tom smyslu, že v těch prvních představeních nejdřív mě jako přesvědčil tím, že když jsem přestal myslet vůbec jako na divadlo a na herectví, tak asi po dvou letech, který jsem strávil v té nemocnici a snažil jsem se zase vrátit do života a v tu chvíli jsem teda řešil ty praktické věci, tak najednou se objevil Jakub a říká, promiň, já jsem za tebou jak nebyl ty dva roky v nemocnici, já to moc neumím, ale teďka jsem přišel, protože mám pro tebe roli a pojďme dělat zase společně to divadlo, které jsme předtím vymýšleli na škole. A já jsem se smál, jsem říkal, to je blbost, tak ale teďka na té káře nemůžu, ne, já si tam nebudu jezdit. A říkal, ne, buď v klidu, protože tahle role, co mám pro tebe, ta sedí v hledišti. Takže já tě strčím do hlediště a nebudeš vidět. Tak jsme se tomu strašně smáli a domluvili jsme se. To byla role v hře Daniely Fischerové Hodina mezi psem a vlkem, vlastně toho biskupa, který vlastně soudí Francoise Villona.
No tak jsme na základě tohle jsme se tam jako domluvili, začali jsme teda pátrat, ale v podstatě jsem si uvědomil po letech potom, že zpočátku jsme se tak nějak, jak já v sobě, tak jako dejme tomu Jakub nebo to okolí, snažili to spíš jako tak trošku schovat nebo eliminovat, nebo aby to nebylo vidět. Takže buď jsem nebyl, buď jsem byl v Hledišti, nebo jsem v další inscenaci k Katince z Halibronu hrál toho otce Katinky, takže jsem jenom byl někde v koutě zastrčený a měl takový dva dlouhý monology. Pak přišla Růže. A potom postupně, ano, najednou se to otevřelo a přišla Růže pro Algernon a vlastně mně došlo úžasný příběh, kdy vlastně ten člověk je mentálně postižený se snížením IQ, ale najednou jsme vymysleli teda a i Jakub, že první třetině je v podstatě na posteli, protože je v nemocnici, v druhé třetině představení je vlastně na vozejku, protože už jako může z té postele v pokoji, a ve třetině na takovém ušáku jako křesle, protože už je potom jako zase starší. No a nejlíp asi to doložím tím, co se stalo po jednom představení, kdy jsme to odehráli celý. A já jsem se převlíknul, odlíčil, vyjel jsem na chodbu a tam čekal divák na mě. A já jsem tou chodbou k němu přijel, on vytřeštil oči a řekl, vy jste ten vozík neodložil? A měl pocit, že to byla rekvizita. To bylo zarostí učení. To je krásný příběh. To je ten malíř a moucha na obraze. Že? To je nádherný příběh. A ten Richard teda už byl takové zkušenostech. Takže potom najednou, po nějakých ještě jiných rolích, najednou Richard třetí, a jako říkal, jak si to jenom přečti, si to občerství. A když jsem si přečet první stránku, tak jsem si říkal, no to je geniální, to musíme dělat, to je ono. A v podstatě jediné, co se bylo potřeba, abych udržel v ruce meč, no tak síly jsem měl dost. Na toho koně stejně i v tom středověku v té gotice tahali těma kladkama v těch zbrojích. A potom trochu charizmu to, abych teda k těm vojákům promluvil a nějak je vyburcoval, aby za mě bojovali. Takže jsme si řekli, to vlastně máme. No a posléze nás taky napadla taková jakoby potřeba asi. Vlastně to nějakým způsobem schodit. To, že jsem byl v této postavě, v té pozici na tom vozíku, i když byl takový jakože pseudokritický. A to proto, aby divák k tomu na to nehleděl jako na nějakou věc, která je nedotknutelná, nebo svým způsobem jí vnímal trošku pokřiveně. Takže jsme po chvíli při dialogu nádherným s potenciální princeznou Anou vlastně v tom dialogu, kdy vyznává lásku, ale zároveň uráží a tak dále, jsme naskoušeli to tak, že v podstatě mě strhl z toho vozíku, nebo já jsem spadnul na zem a jsem byl totálně bezmocnej, ale přitom jsem měl tu zbraň a s ní komunikoval dál a najednou to se všechno podařilo skloubit do té míry, jak v tu chvíli ten divák už vůbec žádný vozík neřešil. Potom jsem se na ně musel dostat, nebo jsem jenom zavelel na ty svoje panoše, poskoky Radcliffe a Catesbyho, aby mě tam vyhodili a jelo to dál, ale vlastně došlo k tomu, že jako najednou zmizela nějaká si konvence, kterou můžeme mít v hlavě. A od té doby, už předtím, ale tohle to už dokonale osvobodilo to, že prostě... To je bezvadný příběh. Mám ráda váš hlas. Co vy a audioknihy? Víte, že máte charismatický hlas? Zdenka z Kolína. Další podrobnosti adresy nemám. Tak, že mám nějaký hlas, to vím, ale že bych s tím jako nějak si obchodoval, nebo... to jako vědomě používal kouzleně, ne. Nikdy v životě jste to tak jako... Ne, ale tak někdy se mi dokonce stalo, když jsem se někde potom slyšel, že jsem byl takový překvapený. Jako dobře nebo... No tak zvláštně, protože já nevím, Honza určitě to zažil. Já jsem dělal první velký film a když jsem se poprvé viděl na plátně 16 metrů velikém, já jsem vůbec nevěděl, že jsem to já. Absolutně jsem se nepoznal. A když to promluvilo, tak jsem toho člověka neznal. Protože v hlavě člověk zní úplně jinak. Samozřejmě tak já už jsem na tom světě dost dlouho, abych si na ten svůj hlas jako zvyknul, ale nemám ten pocit takového okouzlení z vlastního hlasu. A že bych se třeba modlil na hlas, aby ho dobře usnul. A čtete rád audioknížky, děláte to? Mně se to teďka stalo, pane Tamchina, v rozhlase, že jsem byl objednaný a na šestidílej ten. A během druhého čtení
přišel pan režisér a řekl, že si to takhle nepředstavoval, vzali mi tu práci. Fakt. A řekli mi, že on to dělává, že je takový, no, mě to tak strašně se dotklo. Jo, tak on si vás vybral a pak... Jo, a vůbec neřekni, proč, neřekni jednou poznámku. Mm-hmm. Ale jinak to dělám strašně rád. Protože je to velmi těžký, jste u toho sám, nikde se to neučí, ani na škole v životě člověk se neučil dělat sám pro sebe, číst lidem šestihodinovou knihu třeba. Jak to dělat, jak to udělat. Jste úplně sám zavřený s tím zvukařem, je to krásná, těžká disciplína, mě to hrozně bavilo. Měl byste načíst knížky vzpomínek, tady se někdo ptá, jestli bude nějaká další, Zdeněk z Chomutova. Chtěl bych, ale záleží samozřejmě, jestli to někdo objedná, že jo. Protože já teďka jsem napsal, tady mám tu knížku, kterou bych, je to čtvrtá knížka, chtěl bych ještě než natáhnu bačkory, abych měl na nový bačkory. Ne, to je zadarmo samozřejmě, ale takové jmenovalo by se to postscriptum. Jakože už... Nebo tak jako na závěr něco. No. Jaké máte koníčky kromě divadla? Rodina? Ne, rodina, sport a kromě divadla. No a jsem rád v přírodě a opravdu teďka už jsem dospěl k tomu, že svým způsobem si musím vybrat. Že byly doby, kdy jsem chtěl teda zkusit všechno, jak jsem, že můžu plavat, že můžu lyžovat na monosky, bezva, s Honzíkem, s mladším synem nebo se starším, hodíme lyže do auta, třeba v sobotu ráno vyrazíme do hor na Šumavu nebo do Krkonoš, tam zalyžujeme, když máme dost, tak potom zase jdeme zpátky. Úplně v pohodě, na kole na takovým handbajku můžu jezdit, to jezdím celý léto i podzim, jaro, teďka je docela hezky, uvidíme, jak se nám to vyvine, ale chtěl jsem taky hrát třeba basketbal, jenomže kluci tam chodili a měli tréninky večer od 8, protože dopoledne chodili taky sice jako vozičkáři, chodili do práce nebo někam jinam, a já jsem večer mýval představení. Takže jsem vlastně jako sice na pár tréninků zašel, ale potom jsem musel říct, kluci, já nemůžu ten večer chodit, já prostě nemám ty večery volný. A když už mám jednou za čas volno, že nejsem v divadle, tak radši budu asi doma, než půjdu zase na trénink, protože potom už jsme se nepotkali vůbec. A jsem rád, že třeba i s rodinou se nebojíme skočit do auta a jít potom na další výlet, poznat nějaký země i mimo naše hranice, anebo nějaký konkrétní místečka, který ještě neznáme u nás v republice. Ale jako společně, že to děláme jako takový cesty poznávací. Jste taky cestovací od té doby, co jste třeba dělával režie venku mimo republiku? Ne, mě se vždycky hrozně stajskalo. Já jsem byl, měl jsem štěstí, že jsem dělal v Norsku, což je krásná země. Byl jsem tam poměrně dlouho. Ale mě se tak strašně tam jste měl překladatelku, která nějak tlumočila. Tam jsem měl kluka jednoho, který byl Slovák, který ho, když mu byli 4 roky, ho odvedli, odnesli tam a on měl, to byl dokonalý kluk. Ten byl skvělý. A pak jsem byl ve Švýcarsku, kde jsem byl s panem Pavlíčkem z Národního divadla. Krásný, viděl jsem nádherné věci, ale jsem strašně lítostivý. Čili ani potom jsem netoužil, ale já mám koníčka teda, to je spíš kůň, já obdivuju výtvarné umění hrozně, tak já jsem taky ve svém životě měl vždycky dvě volby, chtěl jsem být doktorem, nebo jsem chtěl být malířem. Jo. A doktorem jsem se nestal, protože mě nesměl vzít na gympl, a pak jsem se dostal na keramickou školu a tam to vypadalo, že bych se zas nějak, ale tam už zase mě chytlo divadlo. To byla ta Bechyňská keramická? Bechyňská keramická škola, no. Tam jsem se taky, že hodně, do dneška tam jezdím, jako, to je taková. No, to je nedaleko, tam byl Honzík, že? Nedaleko od Lomu. Ale to, jak jsi říkal, ten příběh, ten je krásný s tím vozejčkem, Honzo. To je jako opravdu vítězství talentu, to ti řeknu, teda. Mně se stalo něco podobného, já jsem to už, nechci se přirovnávat tobě, ale já, když jsem byl už sám, 8. rok v Ostravě sám. A putoval jsem tou Ostravu a říkal jsem si, nikdo mě tu nezná. Proč já tady jsem, když mám doma rodinu a kamarády? Tak jsem se šíleně litoval a prostě jak trpěl jsem. Najednou proti mě šel takový pán Ostraváka. Ostraváka to se nedá popsat, ale to poznáš. Takový. A šel kolem mě a najednou říká, pane režiseře, u masaře maju jatru.
V té době, kdy nic nikde nebylo. On mě poznal, ještě mě doporučil, že mají u masaře jatru. A já jsem si řekl, já jsem v té Ostravě správně. Já tady mám publikum. A obstalo mi to za to. Jasně, tak to tě muselo povzbudit. Ještě řekněte, pane režisére, jak jste přemluvil, jak je to dlouho, co jste Vladimíra Pucholta přemluvil k tomu, abyste si udělali Zvonka Burkeho znova? Já jsem si říkal, že to, že se sem vrátí, to, že jako vystoupí v rozhovorech, ale to, že jste ho vlastně znova získal pro to divadlo. Tak jednak já jsem ho obdivoval hrozně, já jsem ho obdivoval jako Honzu. Ještě mám malinko víc, protože on byl před tebou. A já jsem si měl jednou hrát, já jsem se tak děsil, protože s ním se nedalo hrát. On byl lepší, autentičtější než pes. On něco řekl. Teď já jsem měl po něm mluvit a to nebylo možné. Ze mě to lezlo jako ty divadelní manýry, i když jsem se snažil nemít, ale on to... Takže já jsem ho hrozně teda obdivoval a pak jsem se jednou ocit v New Yorku a řekl jsem si, co kdyby ho zkusil zavolat telefonem a zavolal jsem a během vteřiny on ten telefon vzal. Tehdy u nás nikdo nebral telefon, protože než to tam jsou na telefonu, byli závislí. Já tam zavolám, tam jsem, doktor Pucholt. A já říkám, Vladimíre, tady on říkám, a najednou to byl zase Vladimír. Přijeď sem, a pán, kde bydlíš? V Torontu, pán, jak je to? To je kousek, to je 600 kilometrů. Okamžitě přijet. A já jsem pak za ním přijel a zažili jsme něco neuvěřitelného, protože on je takovej, jako odjel. On má v sobě, hele, jeden čas se prodávalo, nějaký podvodníci vymysleli, že ti prodej konzervu a v té konzervě je alpský vzduch. Ty si to koupíš, protože dřeš a máš alpský vzduch. Jo. A Pucholt je taková konzerva 60. let. Citlivej, hodnej, ví, co je to pravda, co je to podání ruky, co ti řekne, to platí, to je v té konzervě. Pak je velikánský život 40 let a 35 tisíc předčasně narozených dětí, které on ošetřil. A to má v sobě, čili má tohle. Mladýho kluka, kterýho ty znáš jako, že ty šlape na jazyk. A pak je doktor Pucholt, který, tam se mě narodila vnučka, on ji takhle popadl na ruku a ona vysel jako opička. On ty mojí dceři říkal, maminko, teď to vaše miminko má hlad. Když jste naposledy kojila, no ve čtyři, byla jste unavená, no jo, to dítě má hlad a má i žízeň, dáváte vodičku, úplně prostě zázrak. No a potom jsem přišel na to, že Landák byl těžce nemocný a oni se 40 let neviděli. A mně se zdálo, jako musím říct, že to byla moje asi poslední režie. Já jsem to tak tajně zařídil, že Pucholt přijede, neřekl jsem Landákovi nic. Zorganizovali jsme s Malým Abrahamem partu filmařů. Popadli jsme na letišti, jsme čekali na Pucholta. Přijel místo kluka, přijel 70-letý proplešetilej pán, ale vezli jsme ho k Landákovi. Tady ležel a prostě umíral. A teď jsme to filmovali, jak se viděli prvně. Co to je tady? No dejte mi pokoj. No to je Pavle, Vladimír, a to si neumíte v kusí představit, co to bylo. Teď si začali, a pak spolu začali zkoušet Landákovou hru. A my jsme pomocí ty hry a toho Pucholta chtěli toho Landáka dostat do života. A natočil se o tom takový film, který... Dokumentík, no. No má to 50 minut a myslím, že to je pěkný. A od té doby... A Láďa, my si dost často voláme, on by sem přijel. On by klidně ve Viole vystoupil, ale co, by si to i zaplatil, ale já přece nemám to srdce, aby přijel sem na dva večery, nebo, čili já vymýšlím, že... Já mám doma volnou postel. O postele nejde, ale aby tady byl, aby tady třeba 14 dní, nebo třeba kdyby hrál v televizi, nebo něco jako využít.
Protože jemu se taky stejská. Paní Horníčková mi vyprávila, že když k ním přijel po letech, tak vlastně ona šla k brance v té vile v Radešinské ulici a než se stačili obejmout, tak on si všiml, že má nějaký pochroumaný ruce zabandážovaný. A místo, aby řekl dobrý den, tak jí začal převazovat ruku. Jo? A to je úplně přesný, jo? Protože to dobrý den počká. On byl v tu chvíli ten doktor, jasně. Který jí prostě chtěl pohladit. Pánové, čas s vámi utíká moc rychle. Já jsem moc rád, že jste dneska přišli, ale já prozradím to, co jsme si říkali vlastně před vysíláním, že jsem vás prosil, abyste si každý připravil nějaký textík, protože jsme ve Viole a k ní vlastně i tyhle ty věci patří. A vím, že s Honzou jsme se domluvali na textu, který jste tu vlastně měli loni na podzim, společný večer z textu Václava Havla, ale vy jste říkal, že připravíte něco úplně jiného. Na co jste přišel v souvislosti s Violou? A vy jste říkal, aby to bylo krátké, tak já jsem si nic nepřipravil. Vy nic nemáte. Já bych dal Honzíkovi přednost a kdyby, tak bych ještě třeba tu básničku, to jsem už říkal tak, na začátku. No to jste říkala bez kamery. To jsem říkal bez kamery. No. Tak to řeknu na kameru. Tak nakonec po Honzovi, jo? Dobře. Tak já? Tak ty. V roušce, dobře. Václav Havel v roušce, ano. Tak si to sundej na tu chvilku. Tak my si takhle povodsednem. No. My máme strach z vašeho 50letého věku, protože říkají, že nad 50 je to nebezpečný. No. Na počátku všeho je slovo. Je to zázrak, kterému vděčíme za to, že jsme lidmi. Ale to zároveň nástraha, zkouška, lest a test. Větší možná, než se může zdát vám, kteří žijete v podmínkách velké svobody slova. Tedy v poměrech, kde na slovech zdánlivě tolik nezáleží. Záleží na nich. Záleží na nich všude. Totéž slovo může být jednou pokorné a podruhé pyšné. A nesmírně snadno a velmi nenápadně se může slovo pokorné proměnit ve slovo pyšné. Zatímco jen velmi těžce a velmi dlouze se mění slovo pyšné ve slovo pokorné. Pokusil jsem se to ukázat na osudech slova mír v mé zemi. Tento svět a především Evropa se v závěru druhého tisíciletí po Kristu ocitá na zvláštní křižovatce. Dlouho nebylo tolik důvodů k naději, že všechno dobře dopadne. A nikdy nebylo zároveň tolik důvodů k obavě, že kdyby dopadlo všechno špatně, byla by to katastrofa definitivní. Není těžké doložit, že všechny hlavní hrozby, jimiž musí dnešní svět čelit, od atomové války přes katastrofu ekologickou až po katastrofu sociálně civilizační, tím myslím prohlubující se propast mezi bohatými a chudými jednotlivci i národy, mají kdesi ve svých útrobách skrytu jednu společnou příčinu. Nenápadnou proměnu slova původně pokorného ve slovo pyšné. Pyšně si člověk začal myslet, že jako vrchol a pán tvorstva rozumí kompletně přírodě a může si s ní dělat, co chce. Pyšně si začal myslet, že jako majitel rozumu je schopen kompletně pochopit své vlastní dějiny a naplánovat pak všem šťastný život a že mu to dává dokonce právo každého, komu se jeho plán nezamlouvá, smést cesty v zájmu údajně lepší budoucnosti všech. K níž nalezl ten jediný a pravý klíč. Pyšně si začal o sobě myslet, že když umí rozbít atomové jádro, je už tak dokonalý, že mu nehrozí nebezpečí atomového zbrojního soupeření, natož atomové války. Ve všech těchto případech se osudově zmýlil. To je zlé. Ale ve všech těchto případech začíná už svůj omyl chápat. A to je dobré. Tím vším poučení měli bychom všichni a společně bojovat proti pyšným slovům a vnímavě pátrat po kukaččích vejcích pýchy ve slovech zdánlivě pokorných. To není, jak zřejmě, úkol zdaleka jen lingvistický. Jako výzva k odpovědnosti za slovo a ke slovu je to úkol bytostně mravní. Jako takový není ovšem zakotven před horizontem námi dohlédnutelného světa, ale až někde tam, kde přebývá ono slovo, jež bylo na počátku všeho a jež není slovem člověka. Václav. Děkujem. Tak já? Čím budete šlusovat, jak se říká? No, my jsme tady hráli jednu takovou věc, byl to Milovat znamená žít, se to jmenovalo ten pořad.
A tam Evalčon báječně čet takového chlapce. No, bylo to moc hezký. A tam byla taková písnička, která se mi celý život tak jako vždycky vrací. A ta zněla. Přijdou sloty lopoty, za nimi jdou trampoty. Trampoty a nemoci, srdci není pomoci. Bude zle, bude zle, schoval bych se, nemám kde. A to se mi zdálo teďka v tomhletom našem období poměrně výmluvný, tak jsem se, chtěl jsem se s tím rozloučit, že já už teďka vím, kde se schovat. To je, budu se schovávat ve Viole tady u pana Tamchyny, tady je to v bezpečí, že? Tak pokud budete mít roušku, jste vítán. A i bez roušky. No. Vy jste tam najel ještě nějaký dodatek na konci? Ani ne. Ne? To schoval ne. Bych se, není kde. Schoval zde. Bych se, už vím kde. Schoval bych se zde. To zní hezky. Tak pánové, Jan Potněšil, Jan Kačer, děkuju moc. Pozvu vás, diváky, na příští středu, kdy budou našimi hosty Honza Zadražil a David Novotný. A jak už jsem řekl, pokud se vám dnešní večer líbil, tak tady je možné zakoupit virtuální vstupenku donio.cz/viola. Děkuju vám všem a hlavně zůstávejte ve zdraví. Za týden na viděnou. Na viděnou. Děkuji. Na shledanou.